Tady je zase Marek a Marek, pozdrav Marku. Čau lidi. A to je part 2 dohrátí Minecraftu, tak jdeme na to. Tak, kam půjde Marku? Že bychom šli ještě použít uhlí. Uhlí už ne. Nevypéká se. Jo, můžu dát vypékat 12 železa. Já jdu těžit. Tady vlastně ne, kde to bylo? Já nevím. Nevím, tak Jo, tady to bylo. Co to je za hrozlivé zvuky zná? Slyšíš je? já slyším to. No moc takhle. No. Marek dostal trofej. Výroba na řadí. Dobrý. Nejlepší. Marku. Jo, a už vydali se 2 videa, tak doufám, že se je užijete. Jo, já jsem se teda užil. No, protože Marek je nový kameraman a zatím mu to hodně jde, tak uvidíme. No, jde ti to, Marku? Já nemám. Tak, Marek chce vykraftit klacík, ale neví, jak se to... Já chci krumpáč. Krumpáč. Železnej. Marku, tři si trošku ty ruce, protože jsi omastěnej PlayStation ovladač. Protože jsi Cože? No, jsi omaštěnej, utři si to. Musím si to utřít. Je ovladač. No, tak. Děkuju, Marku. No jak? Jsem teda nepoznal. Ne. Jo. A máme nějaký jídlo. Ne. Tak. Takže... Marku, neděj si prosím žádnou srandu ze mě. Můžete říct s tebou. Dobře. Tady je to moc. Tak. No. Si ti tady řekneme boží. Jo, dole, dobrý. Dobrý, jdu ti pomoct. Ty jdeš tady na druhou. Troška. Sám, když jsem ti to vytěžil. Takhle. Se. Tak pojď za mnou. Co to musím dát? To je v té jeskyni, ne? Jo. Jestli se správně pamatuju. Zatím nejsi až tak blbej, to vím. No, lidi, to jsem neřekl. Pardon. Teďka tam se otoč, doleva, tam. No, tam, vidíš ten kobl? Jo, cobblestone. To je vlastně náš house. To je housebox. No. Lidi, znáte housebox? Já teda jo. Já taky. Já tady jenom Markovi vrátím jeho věci. Jo. Tak, dám mu pár i svých věcí. Hlavně jídlo. Jídlo nemám. Nevadí, tak se neschnu maso. No. Tak, Marku, máš to zpátky, jo? V čistce? Jo. Chodnej. Jsme to neupali. Stačí dát jenom trouhelník, jsem ti to už říkal. Marku, omluv se, že jsi řekl to prostý slovo. Já se omlouvám, že jsem řekl, že jsem deješ, ale to je pravda, že jsem deješ. Marku, tady na YouTube nedělají prostý slova, jinak nám tady žlutý dolar. Ale to nemám. No, prosím, nemluv prostý slova, že jo lidi, napiš to do komentů. Že mám mluvit prostý slova. Ne, jinak dostaneme žlutý dolar. A to znamená co? Že dostaneš facku? No, že ty dostaneš za to facku, ano. Dobrý, dělej. Já jdu těžit sem. Tak. Našel jsem mapy, Marku. Já? Jo. Mě to nebaví. Můžete těžit sem? Kam? Jo. Já jdu těžit sem. Nebo já tam jdu. Já potřebuju se chutat.
Tak, jdi si trošku ty na Marku. Tak, Jo, a kde mám ty kočky? jsem v inventáři, ne? Nebo v čas. Co? Čistě nejsou. Ale lidi, podívejte se zpátky a řekněte, že to tam fakt bylo, že jsem je tam dával. Ale kde? A, vidíš? Už je mám. Tak já jsem to dal mě na hlavu. A nevím, proč mluvím jako fyzik. Jo, Marko, nevím, proč mluvíš jako fyzi a mám zlato. Jo. Jo, dáš mi ten železný krompáč. Já to jdu vytěžit. Dej mi ho. Já to vytěžím. Dej mi ho. Nikole, já to jdu vytěžit. To je moje. Ne. To je moje. Dej mi to, prosím. Dej mi ten Si jenom krompáč. dám sem štít. Dej mi ten krompáč, prosím. Buď kamarád. Děkuju. Ale vidíme, že to dá zpátky. No. Já ti vyhodím to zlato. Nenecháš mě. Žádný nemáš. Mám. No, tak už jo, no. Ty máš, ale Marek mě dneska, víte, trošku naštval, tak jsem na něho zlý. Protože zlobivý. ano, já zlobím ve škole. Marek mě být ve škole. Yes, Já mu dát šikana. přes, já mu dát přes hubu. Promiňte. Promiňte, to je ne, ale to by to taky vyhodit. Nech mě. To je šikana. No, dneska si diamanty nenajdem, ale uděláme ti... Prosím dostat ten železný kumpáč. Ne. Prosím. Tak, Ale já jsem se vykraftil sám. tak si pojď nahoru. Počkej, nosiš tady si tyčky. Tak, Tady chybí co je to? Tyček. tak. Tady uděláme cestu nahoru. Pro Marka je to zakázáno. Co Sem pro chodit. mě? No, Co je pro mě zakázaný? chodit po těch schodech. Pozdě. Ale já potom chodím. Jako tady ne, po těch, tady, který jsem teď vykopal. No. Lidi, Lidi, mám jenom 2 sludíčka. já trošku Marka trolím. Tak. Tak. Ne, Marku, ty zlobivý. Ale já... Lidi, mám 10% a je to trošku špatné. Je Takže... to velmi špatné, protože mě zablokoval. Ale pust mě, nebo dostaneš. Víte, Marku, to je trošku šikanátor. Já mu to tady vrátím. Ne, Marku, nech mě. Marku. Marku, umíráš. Kde umíráš? Marku. Je to chci pomoct. Nebudu ti pomáhat. Tak. Lidi, dnes tady to video dneska bude krátký, ale my jsme fakt spali, protože s Markem jsme dělali plno dalších videí, takže Marko přijď sem a rozloučíme se, že jo? Tak, No pojď zachránit, tady je plný mobu. to nevá, pojď. Když se to nepřešlo mobu, tak jsem byla. Víku, bacha, na mě, Pojď, Marku. Šup. Hopidy hop. Vítej, vem si tady věci. Kde? Tady dole. Tady? Tak. A aspoň dostanu ten železný kumpáč. Ten ti možná dám. Nebo já se ho vykrofím. Tak pojď, Marko, pojď se rozloučit, pojď. A kde mám sekalu? Teď jsem ti ho vzal. Tak mi hodíš. Ne, já ji nemám. Tak já si jdu vyhodím. Pojď sem, Marku, tady jsou. Tak, pojď se rozloučit. Tak,
Co mají dát lidi tady na to video, Marku? Like a odběr. To je pravda. Tak zatím a My bude... jsme uspěli, tak jdeme spát. Jo, jdeme spát, tak zatím čus, čus. Čus.